prvních letech po válce byli obyvatelé okolí Moskvy svědky zvláštních věcí. Na opuštěných místech a ve dvorech krmili lidé v uniformách toulavé psy klobásami. Vybírali si ty nejmenší a nejpřítulnější. Ty, které se jim podařilo odchytit, vzali vojáci do starého sídla nedaleko moskevského stadionu Dynamo. Na to, co bylo se psy dál, se neptali. Celá operace probíhala tajně. V polovině léta 1946 vyrostlo uprostřed astrachaňské stepy ve vesnici Kapustin Jar stanové městečko. O 5 let později ho sovětský raketový konstruktér Sergej Koroljov pojmenuje Kosmodrom. Právě sem v roce 1951 umístí z tajemného sídla bezejmenné moskevské voříšky. Mezitím vytvoří první vesmírný oddíl. V Kapustinu Jare na ně čekají rakety. Krejčím proti své vůli. Dobré ráno, milí posluchači. Připravte se prosím k chůzi na místě, pochodem vchod. V říjnu roku 1950 byl Alexandr Seriapin, pracovník Institutu letecké medicíny, pověřen neobvyklým úkolem. Chtěli bychom vám zadat zvláštní úkol, který se vymyká vašemu oboru. Jste lékař a vědec. Máme pro vás návrh. Potřebujeme oblečení pro psy. Snažte se, aby o tom vědělo co nejméně lidí. Nejlépe by bylo, kdybyste to dělali doma. Tehdy k nám přijela tchyně, a viděla, jak šiju ty oblečky a říká, udělám to na stroji. Povídá mi, ne, to nemůžeš, jedině ručně. Tak mi začala pomáhat. Během 2 týdnů jsme ušili oblečení pro 6 psů. Nadřízený mi poděkoval a řekl, že to v budoucnu budou brát v úvahu. Zakázku vydal hlavní konstruktér raketové techniky Sergej Pavlovič Koroljov. V té době již v Kapustinom Jare probíhaly pod jeho vedením testy válečných raket. Podle plánu měli odsud během následujícího půl roku vypustit do vesmíru 4 nové piloty. V Institutu letecké medicíny začali k letu připravovat 14 psů. Všechny kandidáty vesmírného oddílu operovali. Pod kůži jim implantovali speciální senzory. Krkavici vyvedli do odděleného kožního laloku, což usnadnilo snímat puls a tlak během přetížení a ve stavu bez tíže. Do institutu přivezli hlavní část rakety, přetlakovou kabinu. 4 nozí badatelé si začali zvykat na nový kosmický domov. V listopadu roku 1950, v jednu sobotní noc, si do hlavní kanceláře institutu opět zavolali Alexandra Seriapina. U tabule stál neznámý muž v bílé košili a s křídou v ruce. Na tabuli byla kresba, která připomínala velkou cigaretu. Zadíval jsem se a zjistil, že jde o raketu. Člověk, který stál u tabule, položil křídu, utřel si ruce, přišel ke mně a pozdravil. Představil se jako Sergej Pavlovič Koroljov a začal mu jednoduše vysvětlovat neuvěřitelné věci. Do přetlakové kabiny se umístí psy. Raketa startuje a během minuty nabírá rychlost 4,5 tisíce kilometrů za hodinu. Motor se vypne a raketa letí do vesmíru. Ve výšce 110 kilometrů se hlavní část se zvířaty oddělí od nosné rakety a padá volným pádem. 7 kilometrů nad zemí se otevře padák a 4 nozí kosmonauti přistávají bez zranění. Pokud psi vydrží sérii těchto pokusů, v zápětí se do vesmíru vydá člověk. Poslouchal jsem to a myslel si, co je to za fantastu.
Povídal o raketách, vysílání člověka do vesmíru. Už jsme o tom četli. A taky, že si mě přizvali na spolupráci. Koroljov měl naspěch. Věděl, že Američané se od roku 1949 několikrát pokusili vyslat do vesmíru opice. Všechny lety však skončily tragicky. Některé pokusy byly přesto povzbudivé. Podle telemetrických údajů byla zvířata i po několika sekundách ve stavu beztíže stále naživu. O tom, že v té době provádí pokusy ve vesmíru i Sovětský svaz, věděl jen málo kdo. Otec mi vyprávěl, jak v té době přísně utajená skupina leteckých lékařů, jejichž jména nikdo neznal, přišla do cirkusu na představení. Pracoval tam cvičitel opic se zvláštním příjmením, Kapilein. Ale nevíme, jak se jmenoval doopravdy. Ivanov nebo Kapilian, těžko říct. Podívali se, jak pracuje v manéži s opicemi. Pak šli do zákulisí a mluvili s ním. Vysvětlili jim zvláštnosti opičí povahy, jak s nimi pracovat, jak je cvičit. V té době padlo rozhodnutí, že se začne pracovat se psy místo s opicemi. Tahle tradice je založena na střízlivých základech. Vždy jsme přemýšleli nad tím, s čím je možné vhodnější a výhodnější pracovat při biologických experimentech ve vesmíru. Američané od počátku používali hlodavce a opice. Malé opice z Jižní Ameriky. My jsme tuhle zkušenost neměli, takže jsme sbírali informace. Kapilein nám vyprávěl, s jakými opicemi pracoval a jak je cvičí. Řekl nám, že to jsou velmi společenská zvířata, že je nemůžeme vyslat jednotlivě, že musí být aspoň v páru, aby spolu mohli komunikovat, být v kontaktu. Některé jsou velmi emocionální. Nedoporučil nám použít lidoopy, například šimpanze, protože velký hluk by je mohl vystavit stresu. O psech jsme věděli hodně i díky naší pavlovovské tradici. O tom, jak s nimi komunikovat a pracovat. V zimě roku 1950 začal výcvik 14 voříšků. Museli si zvyknout na vibrace, hlučné motory, přetížení, které 5 až 6krát převyšovalo jejich hmotnost, na nízký tlak, který začíná na hranicích atmosféry. O půl roku později byli psi připraveni na let do vesmíru. Cikán a Dezik. Vynikající, úžasný, prostě výborný chomičův hod. Rozhodli jsme se, že na první let vyšleme psy Cikánka a Dezika. Cikánka jsem měl, nevím proč, radši než ostatní psy. Vždy, když jsem měl nějakou pochoutku, tak jsem mu ji dal. Měl mě moc rád. Jen co jsem se objevil, začal skákat, štěkat, tulil se. 22. července 1951 ve 4 hodiny ráno uložili psi Cikána a Dezika do přetlakové kabiny. 10 minut před úsvitem zazářilo okolí kapusti na jaru v jasu plamene. Motor o výkonu 1 000 000 koní zvedal psi do výšky živému tvoru dříve nedostupné. Tohle jsou unikátní záběry prvního vesmírného letu. Můžete na nich vidět, co prodělávali psi v kabině. Obrovské přetížení je cítit hned po startu. Psi mají problém držet hlavu. Jejich hmotnost se nyní zvýšila na 5násobek. Puls dosáhl 250 úderů za minutu, což je téměř 4násobek normy. Motor se vypnul a v kabině nastává stav bez tíže. Jejich těla nyní neváží vůbec nic. Podle senzorů se psům oproti přetížení po startu ulevilo. Puls a dýchání se normalizují. Raketa se dostává do výšky 110 kilometrů.